Je tady jaro a s ním přichází jedna z nejkrásnějších národních tradic – fandění českému reprezentačnímu týmu na mistrovství světa v hokeji. A já budu točit přímo z kotle! Já se ráda točím! Musí vyhrát, musí to vyhrát. To takový slabý, že? Proti tomu našemu, jasný. Taky vás zavřeli. To je poselství do celého světa. Já musím stříhat to video. Stříhej, vole, to mne nedokázal. Jsem v Praze na autobusovém nádraží na Florenci a s cestovkou Czechsport Travel www.zajezdyzasportem.cz a spoustou českých fanoušků vyrážím do Lotyšska, kde za nějakých 25 hodin hrajou naši na mistrovství světa s Norama. Bude to asi dlouhá cesta. Po 20 hodinách konečně v Rize, v Lotyšsku. A cestou jsme viděli kamion, který srazil na dálnici bizon. Jsme ubytovaní, všichni ve drezech a jdeme na hokej. Doufám, že ten zápas bude stát za to, za těch 21 hodin v autobuse. Zápas začíná za 3 hodiny a něco, tak já se mezi tím pocourám po Rize. Vůbec nevím, kam jdu, jenom občas kouknu na mapy CZ. Tak hele, na co nenarazím. Stadion týmu z Kontoriga, který znám například z FIFA 96. Arena Riga, největší hokejový staďák v Lotyšsku, 14 000 míst kapacita, otevřený byl v roce 2006. Zápas nás a Noru je dnešní první v 11.20 vašeho času, 12.20 tohodle. Fanzóna tady za mnou se otvírá 2 hodiny před zápasem vždycky. Ale návštěva, jsem na to zvědavej, no, když je to ten první dopolední zápas vlastně. Ale že jo, hokejová super sobota. Jaká nás tam bude čekat atmosféra dneska? Já jsem přijel teď. Úžasná. No, úžasná, no. Ale právě jsme říkali, jako není tady jako tolik Norů, jak jsme doufali. Jako, já takže... jsem taky teda myslel, že tady nějaký Norové budou, ale Čechů je tady, jak je sobota, tak asi dost. No, včera se přiletěli letadlem plný letadlo Čechů, no. Jo, já, a já mám za sebou 21 hodin v autobuse. Tak jo, a kolik to typujete? To bych si netroufnul. Radši ne. Tak já si právě chci v tom videu tipnout, já tipuju 8-0. Ne, už musí, protože... Na zdraví. Řekl bych 5-1. Jo? Pro Čechy, no. Jak se vám líbil ten poslední zápas se Slovincema? No, to byl trochu jako strašidelný, no. Jako, já jsem měl potom ten pocit, jak jsme odcházeli ze stadionu, že jsme všichni přežili nějakou autonehodu nebo něco. Můžu se jenom zeptat, to je podpis Jardy Jágra? Jo, jasně. Tak na jednoho Nora tipuju 100 českých fanoušků. Ještě se ani neotevřilo a už je nás tady tolik. Jak to dneska typujete, chlapi? No, no určitě na výhru. Kolik? 4-0. 4-0? 3-2. 5-1. Hezky. Včera jsme dorazili a jsme tady na 3 zápasy. Budete tam řádit? No tak samozřejmě. Řádit budem. Celý 3 zápasy. Samozřejmě, musí to být rachot prostě. Musí vyhrát, musí to být rachot. Kde šijete? Šijeme, tchýně šije. Jo, jedna paní zlepšek vám učila. Ano, samozřejmě. Hezky, pěkný. No, těším se na to moc. Na punkt začíná dovolená v těch monterkách. Budou tu až do konce mistrovství do Tampere na finále. Jakou čekáš atmosféru? Myslím si, že to bude super, už tady hodně lidí právě. Vypadá to super, super, no, takže tak. Dneska to dáme 3-1. Jenom 3-1? No, z golu nedáváme, tak... Moc ne, dneska to protrneme. Hlavně vyhrát. A to jsou jako fakt ty videa, jsou super videa. Jo, děkuju. Já se právě hraju hokej v Americe. A hezky, dívám se na to.
posunu jsem teďka, no. Ty brďo. No a brďo. Takže právě si dělám na to, jak to vždycky ukazuje, že jako ty atmosféru a tak, tak to bude super jako. S pastou nějakým, s pastou koukáte, jo? No, jo, právě, no, ne. Jo, tak ne, jo, že jo, pozdravuji. Jo. A odkud jste přijeli? S Partou. Z Trutnova. Hezky pěkně. A fandíte, jsem slyšel. Samozřejmě, když mám. Hlavně řekni, jak jsi vypadal včera večer. Jak jsi vypadal včera večer? Zatím to bylo ještě dobrý. To je se, jestli nejezdí na černo. Jo, jsou tu revizoři? Ano. Ano. Taky vás zavřeli. Poče, pojďte ještě rádi, he? Chlapi tady potkali Lojzu Adamčíka. A já jsem právě teďka tady v té fanzóně. Tady je ohromnej fančop, nebo ohromnej, jdem se na něj podívat, v rychlosti ho profrčím. Co se mi to líbí, ten minimalismus, je to moderní. Ta zmrzlina, to nechceš na dresu. Rovnou přiznávám, že na ty fanzóny moc nejsem, ale je zase dobrý, že je tady hodně fanoušků pohromadě, ale jinak jsou to marketingové akce, že jo. Ale když se ty fanoušci sejdou na náměstí třeba v centru starého města, tak to mám radši. Ale to je jedno. Češi! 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 Vypadá to na pěknou sobotu. Co říkáš na pivo? Tak je to takový slabý, že? Proti tomu našemu, jasný. Ale jsme rádi, že tady vůbec nějaký pivo je, samozřejmě. Dá se to. A dneska je počasí, že jich asi nepadne málo, co? A milej od včerejška, že? Já jsem s tím autobuse a můžu to potvrdit. Tam byla nějaká tulamorka, tohle, že jo, tamto. Tulamorka, že tady byl. Morka, rům, všecko, že? Jak to typuješ? 4-1, že? Rozměrný. 8-0. 8-0. Jo, když jsme jeli 21 hodin, tak jak si 8-0. Možný to je. Pivo má 4,6 V, jmenuje se Bauskas, jestli to čtu dobře. Není moc dobrý, je sladký, stojí 6 euro, ale na sluníčku pěkně nakládá. Vypadá to na bojovou atmosféru, je to spousta českých fanoušků a už to pomalu jde do haly. Morava, jo? Já bych řekl, že 4-1 vyhrajeme. To je tutovka. To je tutovka. Ale nevsázeli jsme na to. Jste tady na celý mistrovství, nebo dneska jste přijeli, nebo? A přijeli jsme, tyjo, my jsme docela do toho propili, ale přijeli jsme ve středu ve čtvrtek. Jirko, středa, čtvrtek? Středa, středa, středa. Hezky, paráda. A pojedeme asi příští den ve čtvrtek domů. Uvidíme, jak tady dopadne. To není vaše asi první mistrovství světa, ne? Není, není, už jsme jich pár zažili a ještě určitě zažijeme. Jsme mladí, tak to musíme pořádně obrazit ten svět. Jako. A jaká tady bude atmosféra v Rize? Myslím si, že lepší, než jsme hráli se Slovincema, že tam bylo pár lidí a dneska to vypadá plno. Jsme dobrý, pěkně, no. Máte taky známou tu vlajku s tím sloganem, který máme, se mi líbí? Máme. To můžu? To jsem myslel, když jsme jeli tenkrát na zimní olympiádu do Koreji. Aha. A tam jsme s tím bodovali teda. Tam jsme bodovali. To je poselství do celého světa. Přesně tak. A holky, Karle, holky máme nejhezčí na světě. Jsem hale, je tady Hramus. Bude to dobrý. Miluju tyhle ty boblečky. Akorát, že vůbec. Oh! Elemento 1!
ale no. A takováhle atmosféra v pauze. Zázemí. A po pauze, teďka skončila první třetina, si můžu dojít i takhle ven do té fanzóny. To je dobrý. To je vlastně úplně super. Strašně mě to tady baví. Fandíme tady ve stoje, někomu se to líbí, někomu se to samozřejmě nelíbí, ale teďka budeme hrát v oslabení 5 minut. Ale vedeme 2-0, takže 8-0 to nakonec bude. Fandíme ve stoje, bublujeme, je to dobrý, nemám už skoro hlas. Gól nepad, je to stále 2-0 a těším se na třetí třetinu. Tak je tu pauza a taková zajímavost. V 6 z posledních 10 zápasů s Norskem jsme udrželi čistý konto. Proto já si myslím, že jim teďka dáme 6 fíků a vyhrajeme 8-0. Tak je to dobrý, jsem rád, že vedeme, ale v té druhé třetině se mi zdá, že ti rozhodčí to tam trošku jako připískávají těm Norům, protože mi tam přijde, že jsou tam fauly na naše hráče, rozhodčí to nepíská a potom prostě se to plyne, ale jsem rád, že dokážeme tohle ubránit. Jako. Organizace, lístky, tohle, tamto, co ty na to? Tak celkově je to tady dobrý, ale zdá se mi, že ty lístky jsou strašně moc přehnaný. Jako, ale říkali, že ty lístky jsou strašně drahý. A přijde mi to hodně drahý, ale žijeme jenom jednou a třeba se to užít a podpořit naše hráče. Jo, brigádníci to mají těžký tady ve fanzóně. Pivo za 6 euro, hambáč za 5. Už jsem se ho dát musel, jsou 2 odpoledne, ještě jsem nesnídal. Diváků. To jestli to má kapacitu 14 000, tak jsem myslel, že tady takových 9 bude, no. To je slabý. Hele, ale za rok je to u nás, to mistrovství světa, a tam to bude vypadat jinak. Mám radost, že náš sektor 115 celý stojí. To je bomba. Jsme doma všude. Jestli škoda, že přijde ty bubeníci, kdo má buben, že by nepřišel sem. Ale dobrý, atmoška skvělá, baví mě to moc. A ten hamburger byl taky dobrý. Zvedněte ty prdele! 4 minuty do konce, vedeme 2-0! Prostředí tady v Rize jsme udělali českému týmu. Akorát mi tam chybí těch 6 gólů a ty bych chtěl skoro reklamovat, ty vole.
2-0 jenom, Ježíš Maria. Ne, dobrý, hlavně když se vyhraje. A bude placka. Tak dobrý, je tu konec, vyhrali jsme 2-0. Poslední 10 vteřin byla posunutá tyčka, úplně vyndaná branka, oni to tam vůbec nevidějí, ty rozhodčí. Dobrý, Slavice tady výhra, Vanučkovský skvělý. Ty hráči měli dát aspoň další 2-3 góly, jo, sorry. Ondra Beránek, nejlepší hráč našeho týmu, vyhlášený. Turbulence. A když to lidi chtějí? Je to perfektní tady. Zítra to bude horší maso, Švýcary jsou dost dobří, ne? Musel mě mrknout s Kanadou, ale si vyřízený, přijeli jsme v noci do 6 do rána své partii, je to fantastický tady. Dobří fanoušci, těšit se na to, uvidíme co se Švýcarama, hoši. Uděláme je. Vyhráli jsme 2-0. Co na to? Co na to? Bylo to dobrý, ten výsledek je super, ta hra byla taková, že jo, ještě nemaslá, neslaná, nebylo to úplně optimální, ale 3 body jsou zlatý. Neměla by ta hra být už slaná a masná? No určitě jo, protože už jsme tadyhle někde skoro u půlky a na konci dva zápasy nám chybí do konce základní části. A oni se ve finále sehrajou. Já si myslím zase. Tu Kanadu stiknou ve finále. Já si myslím, že to je taky soupeřem tam, no? Že si myslím, že proti těm Švýcarům a Kanadě budou muset předvíct úplně něco, co tam mají, ale zatím to neukázali. Dobrý, vyhráli jsme, těch gólů jsem čekal víc, ale nálada tady byla skvělá. Ty lidi, co sem přijeli, jako že v hrozně velkém množství, si to užívali. Pojď do Švejka, vole! Pojď do Švejka, vole! Půjdu večer do Švejka! Jdeme do Švejka, na Plzeň! Kolik? Teď? Hnedka! Já musím stříhat to video. Stříhej, vole, to mrdej dokastat. Hele, možná je tady slabá Wi-Fi, tak já to budu stříhat až později. A to se mi nebej dokastat. Češi! Takže ještě uvidíme, jestli to budu stříhat. Slyšíte to sami, všichni se to tady náramně užili. Skvělá atmoška. A jak se vám líbila dnešní atmoška? Já myslím, že výborná, že určitě je lepší než... Kdyby hráli líp, kdyby byla ta atmoška. Ale domácí prostředí měli. Jo, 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 určitě. Tak ono se ví, že obecně, že z minoru je tady málo a Čechši tady byli kolem 5 000, takže myslím, že super. No. Spal jsem, jestli s přerušeníma 2 hodiny, takže možná to jdu dospat a nebo jdu možná do toho Švejka. A zítra jdu na jazykový derby Slovensko-Slovinsko a pak velký mač Česko-Švýcarsko. Tak jo, kdyby se vám to video náhodou líbilo nebo tak a ještě neodebíráš můj kanál, tak ho odebírej, budu rád, aby ti nějaký další video neuteklo. Ten dárek, že vyhráli Lotyši, to byl dárek domácím, rozumíš? To byla ulipa domácím, rozumíš? No ale když tady potkáme lotyšský fanoušky, tak oni nás fakt milujou. Jo, jo, ukazujou nám. Protože my jsme jim to dali, jo. Skóre, tak večeru Švejka, prej. Jo, jo.